Poslechněme první moudrost knihy. Když z temnot vystoupili modří a zelení, zářná byla zapomenuta. Atom na ně! Atom na ně! Úmluva nebyla ještě podepsána a tak modří a zelení v půdkách se potýkali. I byl mezi nimi moudrý stařec. Nohy mu nesloužily a jeho zrak byl skalený. Je potřeba stvořit nové lidstvo, nového člověka. Atom! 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 Ale modří a zelení se stále potýkali. Mladí zabíjeli mladé. A zelení povolali zářnou, aby jejich dílu požehnala. A ona žrula a zabíjela mladé i staré. Modří vyslali své muže přemluvit zářnou spustit. Ale ti se nikdy nevrátili. A pak se objevili bezejmení. Atom na ně! Atom na ně! Zelení doufali, že je zářná ochrání, ale bezejmení se jim vysmáli. Maje mnoho rukou i hlav a zelené zhubili. Muže, ženy i děti. Modří zbudovali zdi a vycvičili všechny. Yeah!
Takže to je to. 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 Takže to je to.